Alesu a Nika. Brzy na sklep. Strýček Dom. Monako. Claro que estoy seguro. Esto no es necesario. No, no. Diablo, ¿por qué tú eres tan negativo todo el tiempo, bro? No es cuestión de negativo, hermano. Los casinos son el tipo de lugar donde la gente como tú y como yo perdemos el dinero. Te lo juro que te voy a Llévate comprar la antidepresivo para toda tu vida cuando ganes. Nadie apuesta No. 10 millones de dólares al rojo. Pues no lo apuestes. Los apostamos en negro. Bien. Je ne va plus, merci. Tejův autoservis. Zůstaň tady, já se tohle je ten tvůj sen? Jo, mně to stačí, kámo. A tam to je tvůj sen? Jasně, že jo. Tak jak to jde? Výborně. V pohodě, vážně? Jo. Víš, co je šílený? Na světě jsou tyhle auta jenom 4. A já mám jediný na západní polokouli. Učinil jsem šejkovi v Abu Dhabi nabídku, kterou nemohl odmítnout. No máš i pěknou holku, jak vidím. No to si píš, prdelka. Tak pojďme, už musíme jet. Ale řídím. Tohle? Kde pak? To ani omylem. Ne, tohle ne. Tohle. To si snad děláš srandu. To není možný. Jo, takže to znamená, že jsou 2 na západní polokouli, ha? Co na to řekneš teď, chytrolíne? No, víš ty co? Vždycky můžeme zazářit spolu. Hoď se do gala, máme práci. Tak kam teď? Já nevím. Nebyl jsem v Madridu. Myslela jsem, že chceš do Tokia. To taky. Snad časem.